Jdeš ještě? Co se ti u mě líbilo? Co? Tam ještě. Chceš to? Ty máš doma hustý, veď? Jo. Jo. A už to zase jela. Už to zase jde? Jo, koukej. No. Chceš jenom ten nechat na bourat a vidí. Ty byla hustý, jak jsem se nechala bourat. To teda.